reading from Bhagavad Gita, chapter 6, text 36. Budeme číst z Bhagavad Gity, 6. kapitoly, verš číslo 36. For one whose mind is unbridled, self-realization is difficult work. But he whose mind is controlled and who strives by appropriate means is assured of success. That is my opinion. Pro toho, kdo má neskrocenou mysl, je seberealizace obtížná, ale ten, jehož mysl je ovládnutá a jenž o seberealizaci usiluje správnými prostředky, má úspěch zajištěn. To je můj názor. As Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, the Supreme Personality of Godhead declares that one who does not accept the proper treatment to detach the mind from material engagement can hardly achieve success in self-realization. Význam od jeho božské milosti Bhaktivedanty Swamiho Prabhupády. Nejvyšší osobnost božství prohlašuje, že ten, kdo nepřijme správný postup vedoucí k odpoutanosti mysli od hmotných činností, sotva dosáhne úspěchu seberealizace. So in this first sentence, Prabhupada has summarized Krishna's teachings to Arjuna here in this regard. Takže tady v té první větě významu šla Prabhupád shrnul to, co tady Krishna Arjunu učí. What does it? Because otherwise it becomes it's a little confusing. Unbridled mind. I don't know what that means. Unbridled mind. Jinak by to mohlo být trošku matoucí. Nevím, co je neovládnutá, neskrocená mysl. Well, I've never seen a mind with a bridle. You know what a bridle is? Who knows what a bridle is? Na uzdě. Neviděl jsem nikdy mysl na uzdě. With horses. Yes. So who's seen a mind with bridles? Takže kdo viděl takhle mysl na uzdě? I've never seen a mind with a bridle. Nikdy jsem nic takového neviděl. I've only seen horses with bridles. Viděl jsem jenom koně na uzdě. So it doesn't apply to me. Takže to se na mě nevztahuje. Skip this verse. Takže přeskočíme tenhle verš. Doesn't apply to me because I don't have a bridled or an unbridled mind. Protože to se na mě nevztahuje, protože já nemám mysl na otěžích nebo bez otěží. But because Prabhupada is Krishna's representative, ale protože Prabhupada je Krishnův zástupce, he's making it clear what Krishna means. Tak zde vyjasňuje, co Krishna tím myslí. Detach the mind from material engagement. Znamená to odpoutat mysl od hmotných činností. That's what you have to do if you want to become a yogi, if you want to get self-realization. To je to, co člověk musí udělat, jestli se chce stát jogím, jestli chce dosáhnout seberealizace. Now is it clear? Je to teď jasné? Yeah, now it's clear. Otherwise, unbridled mind, self-realization, it might become confusing, but Guru is acting like a magnifying glass, making it very sharp. It's like when you take a magnifying glass and you put it in the daytime, it focuses the sunlight and makes it so hot it can burn something. Takže to by mohlo být trošku matoucí, ale Guru to tímto způsobem vyjasní, nebo zaostří na to stejně jako lupa. Když vezmeme lupu ve dne, když svítí slunce, tak lupa ty paprsky toho slunce usměrní do jednoho místa, až může začít hořet. Have you done that before with the magnifying glass? Zkoušeli jste to někdy? Burn some things? Něco spálit? Some things you were not supposed to burn? Něco, co byste pálit neměli? Yes, it works. Takže to funguje. So, Krishna is like the sun, and the Guru is like the magnifying glass, makes it very, very focused beam, so hot it burns. Takže Krishna je jako slunce a Guru je jako ta lupa, takže ten paprsek tak zaostří, až je tak horký, že začne pálit. He doesn't want to leave it open for misinterpretation. Guru nenechá nic nějakým scestným interpretacím. Because we can misinterpret this verse very easily. Protože tento verš bychom mohli snadno vysvětlovat jinak. Not applicable. Mohli bychom říct, že se nedá aplikovat. Not only this verse, we could misinterpret the whole book. Nejenom tento verš, mohli bychom takto scestně vykládat celou knihu. All the
commentators, until Prabhupada came, they all misinterpreted the whole book. Všichni komentátoři, kteří vykládali Bhagavad Gitu do příchodu šli Prabhupádovi, vykládali zcestně. Every verse misinterpreted, every chapter and the whole book. Celou knihu, každý verš, každou kapitolu. So, if someone says, "Oh, I already have Bhagavad Gita," what's our first question? Is it as it is? Takže když nám někdo řekne, já už mám Bhagavad Gitu, tak jaká je naše první otázka? A je to Bhagavad Gita taková, jaká je? Right? We ask that. Is it as it is? Zeptáme se takhle, je to taková, jaká je? And they say, well, no, it's a different one. Řeknou, ne, to je nějaká jiná. Hey, take this one. Ne, tak si vemte to. Why? Is there a difference? Proč? Je tam nějaký rozdíl? Completely different. Úplně jiné. As it is gives you what Krishna is actually saying, what he's really meaning, and not some misinterpretation. Bhagavad Gita taková, jaká je, vám dá to, co skutečně Krishna řekl, skutečný význam a ne nějakou scestnou interpretaci. So, Krishna is saying here, if you want to practice yoga, if you want, and yoga he's also defining as self-realization. Takže Krishna zde říká, jestli chceš praktikovat jogu, a tady je to přeloženo také jako seberealizace. Yoga doesn't mean some exercises and stretching and breathing. Yoga neznamená nějaké cvičení a dýchací cvičení a tak dále. Yoga means self-realization, to come in contact with the spiritual level. Yoga znamená seberealizace, přijít do styku s duchovní úrovní. Understand the self. Pochopit své vlastní já. The individual self and the super self. Své vlastní já i to nejvyšší já. If you understand only the individual self, but not the super self, it's only partial. Když porozumíme jenom vlastnímu já a ne tomu nejvyššímu, tak je to jenom částečné poznání. It's not a complete understanding. Není to úplné pochopení. Because if something is part of something else, and you only look at the part and not the whole thing, how can you get the whole picture? How can you understand? Když je něco částí něčeho a vy se díváte jenom na tu část, tak jak můžete získat celý obrázek o té věci? It's like someone, he's expert in toes. He knows toes. Někdo je expert na prsty. Okay, but he has to know the rest of the body also. Ale musí znát také zbytek těla. Toes are connected to the feet are connected. He has to understand, and they're connected to the brain. Takže ty prsty na noze jsou spojeny s nohou, noha s celým tělem, celé je to spojené s mozkem. Connected to the heart. Se srdcem. Otherwise, to take certain parts of the teachings of Krishna and leave other parts is called Artha Kukura Nyaya. Takže vzít nějaké části Krishnova učení a jiné nechat stranou, tato filozofie se jmenuje Artha Kukura Nyaya. Yeah, that means half-hen logic. Neboli logika poloviční slepice. There was a farmer who had a hen who was giving eggs every day. Byl jeden farmář a ten měl slepici, která každý den snášela vejce. So he was focusing on the bottom end of the hen. He was expert in that part. Takže on se soustředil na tu záď té slepice, to byl expert. He told all his friends, I know everything about the bottom part of the hen. Takže říkal svým přátelům, o té zádi slepice, to já vím všechno. In the whole area, he was the expert on the bottom part of the hen. Takže v celé té oblasti on byl tím největším odborníkem na tu zadní část. So he became so expert that he began to figure how to maximize the value of the bottom part of the hen. Byl takovým odborníkem, že začal uvažovat i o tom, jak zvětšit účinnost té zadní části slepice. So, because it was economic crisis, he wanted to save some money. A protože byla ekonomická krize, tak chtěl ušetřit nějaké peníze. Because things were too expensive, so he decided cut the top part of the hen, because it was costing money. You had to feed it. Takže se rozhodl, že tu vrchní část slepice odřízne, protože spotřebovávala peníze. Just keep the bottom part, doesn't cost any money, and gives eggs which make money. A nechá si jenom tu
zadní část, tu spodní část slepice, protože ta nic nestojí a ještě navíc dává vajíčka. Good businessman. Takže to byl velice dobrý biznisman. Yes? How many say he was a good businessman? Kdo říká, že byl dobrý biznisman, ať se přihlásí, kdo je toho názoru? One. Jeden. Anybody else? 2, 3. Good businessman. Takže 3 říkají, že byl dobrý hospodář, biznisman. Well, the problem was when he cut the head, the egg stopped coming. Takže problém byl ale v tom, že když teda té slepici odřízl hlavu, tak přestala snášet vajíčka. He saved money in the immediate because he didn't have to spend any more money for the head eating. But he also didn't get any more eggs. Se ušetřil, že už nemusel krmit hlavu, ale také nedostal žádná vejce. So that's the problem with taking part of Bhagavad Gita and leaving other part, not understanding. Takže takový problém vzniká, když přijímáme jenom určité části Bhagavad Gity a ty ostatní necháváme stranou. So yoga means self-realization, means to understand my position, my spiritual position in relationship with the Supreme Whole. Takže yoga neboli seberealizace znamená porozumět svému postavení vůči nejvyššímu celku. And in order to do that, Krishna is saying, I have to detach my mind from sense gratification, from material topics. A aby se mi to podařilo, Krishna říká, musím odpoutat svoji mysl od uspokojování smyslu, od hmotných témat. Can anyone think of any material? What does Krishna say? Specifically, detach the mind from material engagement. Prabhupada specificky tady říká odpoutat mysl od hmotných činností. What are some material engagements that we might have to detach our mind from? Takže jaké jsou některé z těch hmotných činností, od kterých bychom se měli odpoutat? Can anyone think of any? Napadají vás nějaké? None. Good. We don't have to change anything. Takže dobré, teď už nic neměňte. That's what happens when you go to church. Preacher preaches. You listen to the lecture. At the end, what did he say? He said, I don't have to change anything. Everything's fine. Takže to se stane, když chodíme do chrámu, do kostela, tak kazatel káže a na konci už nemusíme nic změnit, všechno je. God loves me the way I am. Bůh mě má rád takového, jaký jsem. I'm doing fine. Takže všechno je v pořádku. No changes. Nic neměnit. So, nobody changes. Co bychom změnili? They go in one way, they come out the same way. Takže dovnitř a ven stejným směrem. They go in one way, they come out the same way. Yeah. Yeah. So, okay, I'm asking again. What are some material, maybe think a little deeper now. Teď se zamyslete hlouběji, možná znovu se ptám. Perhaps you can think of maybe one. Možná vás napadne aspoň jedna činnost. Prabhupada says specifically. Prabhupada říká You can specificky. read it exactly as he said. He said, to detach the mind from material engagement. Odpoutanosti mysli od hmotných činností. What does he mean by that? Co tím myslí? Anyone have any idea? Má někdo nějaký nápad? Anyone? No. Ah, you have an idea. Jeden. Sleeping, eating. Spaní, jezení. Sleeping, well, if you detach the mind from sleeping means no sleeping. Odpoutat mysl od spaní znamená nespát trošku. Okay, what else specific? Yes? No intoxication. Yes, that's a material engagement. Ano, to je. Does everyone agree? Souhlasíte? She's saying intoxication is a material engagement. How many agree? No, ona říká, že požívání omamných látek je hmotná činnost. Kdo souhlasí? Okay, so that's one. Takže to je jedna. Someone else had one? Někdo? Získávání finančních prostředků pro smyslový požitek. Collecting finances for sense gratification. Okay, yes.
Yes. Získávání peněz pro smyslový požitek. Any other? Yeah. Hearing non-devotional music. Poslouchání hudby, která není od oddaných. Hearing non-devotional music. Well, that's the interpretation of what's devotional. Takže teď bychom ale museli zase vysvětlit, co to znamená oddaná nebo neoddaná. I get more devotion when I listen to this music or that music. Někdo by mohl říct, ve mně se probouzí oddanost, když poslouchám zrovna tuhle hudbu. So that's still quite open then. Takže to je dost otevřené. Have to be more specific. Musíme být specifičtí. Someone have one here? Žít podhlavním životem pro smyslový požitek. To have sex life for sense gratification. Yes, that's material engagement. Ano, to je také hmotná činnost. Yeah, so one has to detach his mind from that. Takže od toho bychom měli odpoutat svůj mysl. From that engagement. Od té činnosti. That doesn't just mean when I'm doing the engagement, don't think about it with my mind. To ale neznamená, že když tu věc dělám, že na ní nebudu myslet přitom. That's not what he means. To není to, co je tady myšleno. You could give a misinterpretation. Well, when I'm doing intoxication, I keep my mind detached from it. Někdo by to mohl takhle vysvětlovat. No to já, když beru nějakou omamnou látku, tak v mysli jsem od toho odpoutat. I'm not even thinking about it. I'm thinking about Krishna. Vůbec na to nemyslím. Myslím přitom na Krishnu. I know one person used to hold programs at he had a little cafe in Los Angeles. Znal jsem jednoho člověka, který měl takové malé kafe v Los Angeles. So he liked to chant Hare Krishna and have prasadam. On rád zpíval Hare Krishna a prasadam. And before the program, they would all take marijuana. A před programem všichni si zakouřili marihuanu. So his idea was intoxication is not bad because it's enhancing our chanting, it's enhancing the prasadam. Jeho pojetí bylo takové, že ta intoxikace není špatná, protože ještě obohacuje nebo zlepšuje to jejich zpívání. Sounds good? Zní dobře, ne? No, that's not what's meant here. Takže to určitě není to, co je tady myšleno. It means not only to detach the mind from the engagement, but detach the senses also from the engagement. Takže tady se nemyslí jenom tu mysl odpoutat od hmotných činností, ale také smysly. Because the mind is supposed to be in charge of the senses. Protože mysl má velet smyslu. If the mind can't control the senses, then it's not controlled. It's controlled by the senses. Jestliže mysl neovládá smysly, není ovládnutá, v skutečnosti ovládá na smysly. So this means detach the mind from sense engagement and detach the senses from material engagement. Takže to znamená obojí, odpoutat jak mysl, tak smysly od hmotných činností. Okay, so you get the idea. Takže teď už máme určitou představu. Clearly, this means get free, get out of material engagements. No, zcela jasně to znamená zbavit se hmotných činností, stranit se jich. That's what it means. If you want to get out of the material entanglement, if you want to become self-realized, become a spiritual person, then you have to give up material attachments. Jestli chceš dosáhnout seberealizace, být duchovní člověk, tak musíš se vzdát těch hmotných připoutaností. And there are many material attachments. A existuje mnoho hmotných připoutaností. They can be summarized into 4. Ale ty mohou být shrnutý do 4. So 2 of them were mentioned. Takže o 2 už tu byla zmínka. The other 2 are eating meat and gambling. A další 2 jsou pojídání masa a hazardování. Those 4 are, you could say, the summarized version of material attachments. Takže tyto 4 činnosti jsou, můžeme říct, shrnutím všech hmotných činností. And those 4 have brothers and sisters and daughters and sons and grandsons and uncles, but they're all connected to those 4. A
tady ty 4 činnosti mají svoje příbuzné, svoje děti a vnoučata a strýce a tak dále, ale všechny se dají shrnout do těchto 4. Okay, let's continue. Takže pokračujeme dál. Trying to practice yoga while engaging the mind in material enjoyment is like trying to ignite a fire while pouring water on it. Snažit se o jogu a zároveň zapletat mysl do hmotného požitku je stejné, jako snažit se zapálit oheň a přitom na něj lít vodu. Yoga practice without mental control is a waste of time. Provádět jogu bez ovládání mysli je ztráta času. Such a show of yoga may be materially lucrative, but it is useless as far as spiritual realization is concerned. Takové předvádění jógy může být sice hmotně výnosné, ale z hlediska duchovní realizace je bezcenné. Therefore, one must control the mind by engaging it constantly in the transcendental loving service of the Lord. Mysl je třeba ovládat neustálým zaměstnáváním transcendentální láskyplnou službou Pánu. Unless one is engaged in Krishna consciousness, he cannot steadily control the mind. Nikdo nemůže soustavně ovládat mysl, pokud nejedná s vědomím Krishny. This is a good point. That if one is not engaged 24 hours a day in thinking of Krishna, then he will not be able to detach his mind from material gratification, material engagements. Že tady to je dobrý bod, pokud někdo 24 hodin denně nemyslí na Krishnu, tak nebude schopen odpoutat mysl od hmotných činností. He may artificially, for some time, try to stop the mind from thinking of material things. On se může na nějaký čas uměle pokusit zastavit mysl, aby nemyslela na určité věci. Like they may go in and meditate on a flame, for a light flame or a candle for 15 minutes a day. Mohou třeba každý den 15 minut meditovat o plameni svíčky. But after the flame meditation, then what? Ale když tato meditace o plameni skončí, tak co? Even if you consider the flame meditation not material engagement, I would say it's also material. I kdybychom takový druh meditace považovali za duchovní, ale já si myslím, že je materiální. What's so spiritual about meditating on a candle? Co je na tom duchovního meditovat o svíčce? Candles are also material. Svíčky jsou taky materiální. But even if you give them credit, all right, stop meditating on material things. Ale kdybychom řekli, dobře, je to duchovní, takže teď nemedituješ o hmotných věcech. Then what happens as soon as he leaves the meditation chamber? Tak co se stane, když opustí tu meditační místnost? The whole flood, the tsunami of material activities, material engagements, flushes in on him and wishes him away. Okamžitě se přižene celá tsunami materiálních věcí a věmů a myšlenek a úplně ho odspláchne pryč. Once you're in the hands of the tsunami, you have no freedom anymore. Jakmile se nás zmocní tsunami, už nemáme svobodu. You are smashed into material activities. Forced. Praští s námi o hmotné činnosti, jsme donuceni je dělat. Because you're in the ocean. Protože jsme v oceánu. And you're under the domain of the ocean. A jsme pod jeho nadvládou. You jumped in the ocean. Skočili jsme do oceánu. And now you're dashed by the waves. A teď jsme drceni těmi vlnami. We have to get out of the ocean. Musíme se vysvobodit z toho oceánu. Krishna comes riding on Garuda and he comes down and pulls out the devotee who's begging, Krishna, please come, save me, take me out of this place.
Když nám přilétá na Garudovi a vysvobozuje oddaného, který ho prosí, aby ho dostal z toho místa. But if we're thinking, oh, there's some nice things in this ocean, I think I'll do some scuba diving, I'll do some body surfing and board surfing. Jestli si někdo myslí, tady v tom oceánu jsou nějaké zajímavé věci, mohl bych vyzkoušet nějaké potápění nebo surfování. Maybe I can find some nice swimmer also, female swimmer I can enjoy with. Možná bych mohl tady najít nějakou plavkyni, ze kterou bych si mohl užívat. Many nice things to do in the ocean. Spousta pěkných věcí se dá dělat v oceánu. Okay, maybe there's a few nice things to do, but then don't complain when the tsunami smashes you in the rocks. Dobře, možná tam jsou hezké věci, které by se daly dělat, ale pak si nestěžuj, se přižene tsunami a rozdrtí tě o kameny. You say, tsunami, what are you doing to me? I came here for scuba diving and you're smashing me in the rocks. Potom si stěžuji, co mi to děláš, tsunami, já jsem se tady přijel potápět a ty mě tady drtíš o kameny. Kamadinam katina katita balita durnide. These desires, this lust and anger and greed, they are the modes of material nature dashing me on the tsunami. Takže chtíč, hněv a chamtivost, to jsou ty vlny, které mě tady drtí. As long as I'm forced by kama, lobha, moha, all these different sinful desires, then how can I be free? Dokud mě tady drtí káma, lobha, moha a různé ty další hříšné touhy, jak mohu být svobodný? Therefore there's a process. The positive process is engage your mind in Krishna consciousness. Proto tu existuje tento proces, pozitivní proces, zaměstnat mysl ve vědomí Krishny. And there's a whole program for that, to keep us engaged 24 hours a day. A to obsahuje celý program, abychom byli 24 hodin denně zaměstnáni. Beginning from 4 a.m. or earlier. A počínaje 4 nebo ještě dříve ráno. Going throughout the whole day until the evening. Celý den až do večera. It's a program. To je program. It's the Krishna consciousness program. To je Krishna vědomý program. It includes things like bathing and chanting and bowing down. Obsahuje činnosti jako koupání, potom čentování, klanění se. Putting on tilak. Nanášení tilaku. Kirtans, chanting in kirtans. Kirtany. Worshipping the Lord. Uctívání Pána. Preparing prasadam for the Lord. Připravování prasádam pro Pána. Honoring food offered to the Lord, prasadam. Respektovat, přijímat jídlo na obětované Pánu. Hearing the glories of Krishna and the philosophy of Krishna. Poslouchat o Krishnově slávě a poslouchat jeho filozofii. Yeah, this is then spreading Krishna's teachings to others. Potom šířit také Krishnovo učení druhým. And doing Krishna's preaching, Krishna's business, going to the bank for Krishna, cleaning for Krishna. Nebo další činnosti vědomí Krishny, chodit do banky, či uklízet pro Krishnu a tak dále. Raising children for Krishna. Vychovávat děti pro Krishnu. Raising wives for Krishna. Vychovávat ženy pro Krishnu. Raising husbands for Krishna. Vychovávat manžely pro Krishnu. So many things. Growing food for Krishna. Pěstovat jídlo pro Krishnu. Painting pictures of Krishna. So many nice things. Malovat obrazy pro Krishnu. Tolik pěkných věcí. No one can say, there's not enough for me to do, I have no engagement. Nobody's engaging me. Nikdo nemůže říct, že nemá co dělat, že mu nikdo nedal žádnou službu. So many engagements. Tolik činností. In relationship with Krishna. No one can say there's not enough for me to do. Tolik činností spojených s Krishnou. Nikdo nemůže říct, že má nedostatek činností. Or there's not enough for me to keep my mind engaged in Krishna all day. Že by neměl dostatek příležitostí, jak svoji mysl udržovat upřenou na Krishnu celý den. There's plenty to think of Krishna all day. Je toho tady spousta, jak možností, jak udržovat mysl upřenou na Krishnu celý den. But we may be still attached to thinking of material activities.
ale my můžeme být i přesto připoutáni stále k myšlení na hmotné činnosti. That's our disease. To je naše nemoc. Okay, so we all are coming from the disease state. Takže všichni samozřejmě jsme byli nemocní. That's all right. To je v pořádku. Krishna consciousness still works. Krishna vědomí bude i přesto fungovat. But one has to become a good patient. When the doctor says, take this medicine, the patient has to take the medicine. Ale musíme se stát dobrými pacienty, když nám lékař řekne, vem si tento lék, tak my ho musíme vzít. So Dr. Bhaktivinoda Thakur says, takže doktor Bhaktivinoda Thakur říká, Ichi mayara bose jacho bese kacho habudu babai. And what does he say? Inechi oshadi maya nashibara lagi harinama mahamantra lautumi magi. The medicine is that you please chant this Hare Krishna. A v těchto verších říká, že tím lékem je zpívat Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. That's the most important part. Takže to je ta nejdůležitější část. There are other things too, but without the chanting, then none of the medicine works. Takže jsou tu samozřejmě také jiné činnosti, ale bez zpívání nic dalšího nefunguje. So the chanting has to be there for everything to work. Takže zpívat musíme, aby fungovalo to všechno ostatní. That's why at the time of initiation, the spiritual master requests the disciple to promise not to engage in 4 sinful activities. To je také důvod, proč duchovní mistr v okamžiku zasvěcení žádá žáka, aby už dále se nezaměstnával těmi 4 materiálními činnostmi. Once he does that, he promises, okay, I won't engage in these material as described here. A on slibuje, ano, nebudu se dále Detach zaměstnávat. the mind from material engagement. I'm going to give up these material engagements. Tak jak je tady řečeno, že odpoutá mysl od hmotných činností, takže slibuje, ano, nebudu se zabývat těmito činnostmi. Then the guru gives one positive activity. A potom mu guru dá jednu pozitivní činnost. He says, I want you to promise you'll chant at least 16 rounds a day. Chci, aby si slíbil, že budeš zpívat 16 kol denně. Of the Hare Krishna mantra. Hare Krishna Maha. Because if he does that, then there's a good chance he'll be able to give up those 4 activities, those 4 material activities. Protože když bude zpívat, tak je velká naděje, že bude schopen se vzdát 4 činností. If he doesn't do that, how will he be able to give up those material activities? That's the point of this teaching today. Kdyby nespíval, jak by se mohl vzdát těch 4 činností? To je ten bod, o kterém je tady dneska řeč. That's what Prabhupada is saying here, that unless one is engaged in Krishna consciousness, he cannot steadily control the mind. To, co tady Prabhupada říká, pokud člověk není zaměstnán vědomím Kršny, nemůže neustále ovládat mysl. And we have one more, okay? One more sentence. Yes. A Krishna conscious person easily achieves the result of yoga practice without separate endeavor, but a yoga practitioner cannot achieve success without becoming Krishna conscious. Ten, kdo si je vědom Kršny, dosáhne bez dalšího úsilí snadno výsledku provádění jógy, ale jógi nemůže být úspěšný, aniž by nabyl vědomí Kršny. So, why? Because yoga means to come to Krishna consciousness, ultimately. Proč? Protože yoga v konečném smyslu znamená dosáhnout vědomí Kršny. Just like growing apples means to get the apple. It doesn't mean just putting seeds in the ground and that's it. I put all the seeds in the ground, I'm growing apples. Stejně jako pěstovat jablka například znamená získat jablka a nejenom si hrát ze semínky a sázet je do země. You put the seeds in the ground, but what happened to them? Zasadíte semínka, ale co s nimi bude? How deep did you put them in the ground? Jak hluboko jste je zasadili? Did you water them? Zalevali jste je? Is the soil good? Is the proper soil? Mají správnou půdu?
Is the climate the right for those seeds to grow? Je správné podnebí pro to, aby ta semínka vyrostla? Did they sprout? Did they become a tree? Vyklíčila a vyrostl z nich strom? So many things. Tolik věcí. So similarly, yoga means to come to Krishna. Stejně tak yoga znamená dosáhnout Krishna. You can't say I did the exercises. Nemůžete říct, já cvičím. Did you get Krishna? Nebo cvičil jsem. Krishna? Who's Krishna? Otázka je, dosáhl si Krishny, kdo je Krishna? Then you didn't, then that's not yoga. Tak potom si nedělal jogu. If it leads to Krishna, if they come to Krishna, then that's yoga. Jestli to vede ke Krishnovi a dosáhneš Krishnu, tak potom to byla yoga. Someone says, what do you think about other religions? Někdo by řekl, co si myslíte o jiných náboženstvích? If they bring you to Krishna, very good. Když vás přivedou ke Krishnovi, výborně. If they don't bring you to Krishna, what's the use? Jestli ne, tak do čemu jsou dobrá? If you're growing apples, if you say, what do you think of my growing apples? A když někdo řekne, co si myslíš o pěstování jablek? I say, if you get nice apples, it's very good. Tak říkám, jestli vypěstuješ pěkná jablka, pak je to dobré. And if you don't get nice apples, you're just wasting time. A jestli nezískáš pěkná jablka, byla to jenom ztráta času. What's the use in growing apples, but you get no apples? Jaký je význam, nebo jaký to má význam pěstovat jablka, když potom žádná nemáš? We have a good grower here, good farmer. Máme tady dobrého farmáře. You think it's good? A good apple program, but you get no apples. I did everything. I put the seeds in, I put the thing. I got the trees, I got the branches. Unfortunately, no apples. Myslím, že to je dobrý jablečný program, když zasadíš semínka a vyrostou ti stromy, mají větve, ale nejsou jablka. How much is it worth? Kolik, jako, k čemu to bylo? You wasted your money. Wasted your time. Jenom si utratil peníze, jenom si utratil čas. That's the point. To je ten bod. That if anything brings you to Krishna, very good, then it's perfect. Takže yoga znamená cokoliv. Jestli tě to přivede ke Krishnovi, pak je to dokonalé. But if it doesn't bring you to Krishna, then it's no good. A jestli tě to nepřivede ke Krishnovi, tak to není dobré. And the beauty of Krishna consciousness is, it automatically brings you to Krishna. A krása vědomí Krishny je v tom, že tě automaticky přivádí ke Krishnu. You're chanting Hare Krishna, you're automatically with Krishna. Zpíváš Hare Krishna, tak si automaticky s Krishnou. There's no middle steps. Nejsou nějaké mezikroky. No bridges you have to cross to get to Krishna. You're already with Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nemusíš překračovat žádné mosty, jsi okamžitě s Krishnou. Hare Krishna, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Otherwise I have to go cross this bridge and go under this bridge, over that bridge, and I may get lost. No bridges, just Krishna. Jinak musím jít přes tenhle most, pod tímhle mostem a tam tím mostem a můžu se ztratit. Ne, žádné mosty, jenom Krishna. And if you're engaged under the direction of a bona fide devotee of the Lord, then everything you do is directly Krishna. A když jsi správně zaměstnán pod vedením pravého oddaného pána, tak potom všechno je Krishna, co děláš. He gives you a broom, here's your broom, sweep the floor for Krishna. Immediately you're connected with Krishna. Dá ti koště, zameť tady podlahu pro Krishnu, okamžitě si spojen s Krishnou. Immediately Srimati Radharani goes to Krishna and says, you see this boy or this girl, they're very nice devotees, better devotees than me, please accept them, Krishna. Srimati Radharani jde okamžitě za Krishnou a říká, vidíš toho chlapce nebo tu dívku, on je lepší oddaný než já, přijmi ho, prosím tě. Look how nicely they're cleaning your floor. Podívej se, jak hezky uklízí tvoji podlahu. So immediately connected with Krishna. Okamžitě jsme spojeni s Krishnou. So that's the program. Takže to je ten program. Thank you very much. Děkuji vám. Any questions? Nějaké otázky? You mentioned that the main thing is to chant the holy name, but sometimes it is very difficult for us to chant properly the holy name in such a way that we can be
detached from this material engagement. So what can help us to better chanting. Takže je pro nás těžké zpívat tak, abychom se odpoutali od těch hmotných činností, takže jak zpívat lépe, aby to fungovalo. Well, I would suggest chanting with more devotees. Navrhl bych zpívání ve společnosti více oddaných. If you're having difficulty chanting, probably you're spending a lot of time trying to chant by yourself, but if you chant with others, especially those who are strong in chanting, then it will become easier. Pravděpodobně trávíš hodně času zpíváním o samotě, takže pokud budeš zpívat s ostatními, nebo zvláště s těmi, kdo jsou silnější ve zpívání svatého jména, tak to pomůže. I remember when we were new devotees, vzpomínám si, když jsme byli noví oddaní, we used to relish chanting in association with the other devotees, sometimes even following them in their path and their footsteps as they chanted around the temple. Tak jsme vychutnávali zpívání ve společnosti oddaných a někdy takovým způsobem, že když ti oddaní chodili dokola chrámu, tak jsme chodili za nimi. So you get, when you follow in the, it's like the birds, right? The birds, they go in formation. Jako ptáci letají ve formacích. They fly in formation. They don't fly one here, one there, one there. No, it's all orderly. Letají ve formacích, ne jeden tady, jeden tamhle, je to seřazené. It's aerodynamically easier to fly that way. Je to pro ně potom aerodynamicky jednodušší letět. So, association. The answer is association. Takže moje odpověď je společnost. If we just stay alone with our minds, what kind of association is that? Když zůstaneme sami ze svojí myslí, tak co to je za společnost? If our mind is uncontrolled mind and materialistic mind, then it's not good association. Když je naše mysl materialistická, neovládnutá, tak to není dobrá společnost. But associate with devotees. That's why it's called the International Society. For Krishna Conscious Society means Sangha. It's a Sangha of devotees. To je důvod, proč se do toho hnutí jmenuje Mezinárodní společnost pro vědomí Krishny. Společnost, je to společnost oddaných. You're having difficulty with chanting, don't just stay in your home or your room. Go and associate with the others, especially in the temple. Když máš problémy s chantováním, tak nezůstávají doma ve svém pokoji, ale sdružuj se s oddanýma v chrámu. At least if you sit in the temple for those 2 hours japa period, there's a better chance of getting more rounds done there. Když budeme sedět ty 2 hodiny v chrámu a chantovat, tak je tady velká naděje, že i víc kol odchantujeme za ty 2 hodiny. Any other questions? Nějaké další otázky? Okay. Yeah. In the purport, Srila Prabhupada said that one who's practicing yoga and engaging in sense gratification is wasting his time. Prabhupada říká ve výkladu, že ten, kdo praktikuje jogu a zároveň se zaměstnává smyslovým požitkem, ztrácí čas. What about a person who's engaging in sense gratification and Krishna consciousness? Is he wasting his time by engaging in Krishna consciousness? A co člověk, který se zaměstnává smyslovým požitkem, ale zároveň praktikuje vědomí Krishny, je to také ztráta času? That's a good question. Je dobrá otázka. Yeah, because if he's not, then he can, that's a program I can continue with my Krishna consciousness and also engage in sense gratification. If the answer to his question is no, he's not wasting his time, then that's a good program. I can continue with my sense gratification and Krishna conscious activities both. Takže kdybychom jeho otázku zodpověděli jako, že to není ztráta času, tak by se to někomu mohlo líbit jako dobrý program, že může pokračovat se svým uspokojováním smyslu a zároveň Krishna vědomí nějaké. Bhakti yoga. Bhakti yoga. Yeah, it's yoga. Yoga. So
No, it's also a waste of time. Ne, je to také ztráta času. Not a complete waste of time. Ne, úplná ztráta. Because as I told you before about the person who did intoxication before chanting, there was another group in Hawaii who was doing the same thing. Jak jsem mluvil předtím o těch lidech, kteří brali omamné látky před zpíváním. They were taking before intoxication. Before or during? Jo, během a tak dále. Yeah. But there was this group in Hawaii was doing, they were also taking intoxication and chanting. Ale potom byla skupina na Havaji, která také brala omamné látky a zpívali. So Prabhupada, they were living not in the temple, luckily. They were living outside the temple. Nežili v chrámu, žili mimo chrám. So they asked Prabhupada, what about them? A tak se zeptali Prabhupády, a co tihle? He said, they will also come to Krishna, but it may take thousands of births. Říkal, také přijdou ke Kršnovi, ale může to trvat tisíce životů. So you could say that's good. Můžeš říct, tak to je dobré. It's not useless. To není úplně na nic. Takže But it just zpívám. takes a long, really long time. Takže on také zpívá, ale bude to trvat opravdu dlouho. So if we give up those material attachments, then it goes very quickly. Když se ale vzdáme těch hmotných připoutaností, bude to velice rychle. Depends how much hurry we're in to go back to Godhead. Záleží, jak hodně spěcháme zpátky k Bohu. Some say, I want to go back to Godhead, but after I visit Hawaii and after I visit Paris, and then I want to go to Vayuloka and Indraloka. Někdo si řekne, já chci jít zpátky k Bohu, ale až ještě se podívám na Havaj a do Paříže a na Vayuloku a Indraloku a tak dále. Apsaraloku. Then I'm ready. Then after I visit some place, then I'll go. Takže až navštívím nějaká ta místa, pak jsem připraven. Because Apapyamam, Krishna says for the unsuccessful yogi, yoga brashta vijayate, because he's practicing yoga, he's practicing devotional service, so he gets his next birth in the heavenly planets, or he goes to the heavenly planets next. Krishna říká, že neúspěšný yogi se narodí v příštím životě nebo jde na nebeské planety, protože přeci jenom praktikuje jogu. And he enjoys many years there. A tam si mnoho let užívá. Sounds like he's a winner. Takže to vypadá jako, že and then after that, and he takes his birth on earth in a family of brahmanas or wealthy persons, wealthy families. A potom ještě se narodí zase zpátky na zemi, ale v rodinách brahmanů nebo bohatých lidí. So you could call that success. Takže tomu můžeme říci úspěch. He's made some progress, but it takes a long time. Dělal nějaký pokrok, ale bude to trvat dlouhou dobu. And even then, it's not guaranteed. Potom to není zaručeno. He'll take Krishna consciousness seriously in that situation. Že vezme vědomí Kršny vážně v takových podmínkách. So, better to take the direct method. Takže lepší je přijmout tu přímou metodu. Practice Krishna consciousness and give up material. Aragyavijinija bhakti yogam shikshartameka purushartadana. Shri Krishna Chaitanya Sharira Dhari Pambudir Yastamam Gopatye. So Lord Chaitanya has given this process of renunciation of material things and chanting of Hare Krishna. Takže pan Chaitanya nám dal tento proces zříkání se hmotných věcí a zpívání Hare Krishna. Okay. Jo? Any other questions? Jaké další otázky? Is it trying to avoid suffering also material? Je snaha vyhýbat se utrpení také hmotná? How will you avoid suffering? Jak se chceš vyhnout? Now that's the question. If you try to avoid suffering by something material, then that's material. Jestli se chceš vyhýbat utrpení něčím materiálním, tak For to je example, materiální.
Prabhupada tells a story about one man. Prabhupada nám například říká příběh jednoho člověka. He wanted to avoid the suffering of Yamaraj. On se chtěl vyhnout utrpení u Yamaráže. So he came up with a very good idea how to do that. Tak ho napadla velice dobrá věc, jak to udělat. I know Yamaraj comes for everybody and takes them. Vím, že Yamaráž pro každého přichází a odvádí ho do pekla. I don't want to suffer in hell. Ale já v pekle trpět nechci. I have a good plan. Mám dobrý plán. What's your plan? Jak je tvůj plán? I've got this stool of a hog here. Mám tady ty prasečí výkaly. I'm smearing my whole body with stool of the hog, and I know that Yamaraj will not want to touch me. Tak já se s nimi potřu celý a Yamaráž se mě nedotkne. So that's material. Tak to je materiální řeč. That's material. But if you think, I'm going to chant Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I'm going to get rid of suffering forever. That's spiritual. Ale když uvažujeme tímto způsobem, že budu zpívat Hare Krishna, tak se navěky zbavím utrpení, tak to je duchovní. So you choose which you want, material, attempt to stop suffering, or the spiritual. Takže teď si vyber, jestli si vybereš ten materiální způsob, anebo ten duchovní způsob. Okay? Jo? Someone? Někdo se ještě hlásí? Yes? Jsem se chtěl zeptat na to, jakým způsobem bude Kali Yuga pokračovat v příštích třeba, dejme tomu, 30 letech. Jako teďka, jestli je nějaký nástin, jestli někdo ví, jako jak to bude pokračovat třeba na dalších 30 let. Kali Yuga. Jestli se to nějak zbortí a bude válka, nebo jak to bude. He wants to know how Kali Yuga will develop further now within, for example, a period of 30 years or something like this. Somebody knows there will be war, what will be going on. There will be war, yes. Bude válka. Okay? There will be death. Budou umrtí. Total annihilation is coming. Totální zničení přichází. Everyone on the planet right now will be annihilated. Ti, co jsou na této planetě teďka, budou zničeni. Every single person. Každý jednotlivec. 30 years, 40 years, at most 100 years. I can give a 100-year prediction. 30, 40 let. Můžu dát 100 letou předpověď. 100 years, every single person on the planet, every human will be annihilated. Říkám, že za 100 let každý, kdo je na této planetě, bude zničen. Guaranteed. Je zaručeno. That's why we don't have to watch CNN to know what the news is. Proto nemusíme se dívat na CNN, aby jsme věděli, co je nového. We know. My víme. Okay, thank you very much. Děkuji vám mnohokrát. Srimad Bhagavad Gita ki Jai. jai. Jai Maharaj. Jai.